Když jsme museli pryč, tak transporty ještě ani nezačaly. To bylo později, v roce 1946. My jsme museli pryč už v roce 1945. Náš dům byl na centrálním místě a ten potřebovali kvůli informacím. Takže jsme překáželi a museli jsme proto pryč. Měli jsme největší zemědělské hospodářství v Malé Úpě. Můj otec právě vyvážel močůvku a byl ještě v páchnoucím oblečení a musel v něm jít. Kam jste se v Německu nejdřív dostala? Do Mecklenburska. Jak vás tamní obyvatelé přijali? Dobře ne. Mluvili mecklenburštinou, sami nemáme co jíst. Šli jsme pak také jaksi žebrat. Hladověli jsme. Nic jsme neměli. Vím. Můj otec byl velký jedlík. Vařil si kopřivy. Bratr, který přišel z pražského vězení, tehdy také mezitím na černo překročil hranici a po roce nás navštívil. To byl opravdu klíčový zážitek. Přijel vlakem, bydleli jsme tenkrát poblíž v Ludwigslustu a ve stejném vlaku seděl jakýsi ruský voják. Ti dva se potkali a každý si sám pro sebe myslel, kdo asi je ten druhý a tak. A s bratrem, který přišel ze západu, jsme si v noci povídali ještě velmi dlouho. Byl přeci večer a měl sebou spoustu jídla a my jsme opravdu téměř umírali hlady. A pak moje maminka ještě vařila. A kolem 4:00 ráno někdo zaklepal na dveře. Tak matka vyšla ven a tam stál ten Rus. A pak moje matka řekla, co pak vy chcete? A on na to řekl, no, matko, už mě neznáš? Byl to můj bratr, který ve věku 22 let vyšel z ruského zajetí. Jak se dostali z Mecklenburska do Švýcarska? No, to bylo také velmi tragické. Na černo jsme utekli přes hranici. Se 2 kamarádkami jsem na černo prchla 9. listopadu přes hranici. Měli jsme tam známého, který nás chtěl dostat přes hranice. Pak nepřišel na to místo, na kterém jsme se dohodli. My 3 dívky, tehdy nám bylo 19, jsme museli přes hranici sami. Na to jsme se zeptali místního člověka, jak by to bylo nejlepší. Řekl nám, ať jdeme v poledne, kdy dochází k výměně stráže. A pak jsme v poledne překročili hranici na západ. Ve Švýcarsku jsem mezitím už skoro 50 let. Mám tam dům, i když mě nikdy jako Švýcarku neuznávali. Ve Švýcarsku je to tak, že ještě dnes považují Němce zodpovědné za válku. Také nás, sudetské Němce, házejí všechny do jednoho hrnce. Pokud tady například Němec hledá práci, pak nás tehdy všichni nazývali Šváby. A my jsme přeci byli sudečtí Němci. To bylo tak odporné, když nás Švýcaři titulovali svinčtí Šváby. A bylo to samozřejmě velmi, velmi tvrdé. Trvalo jim mnoho let, než si uvědomili, že jsme také lidi a že můžeme něčeho dosáhnout. Teprve potom jsme byli sem tam uznáváni. A v naší vesnici to bylo naprosto strašné. Říkali mi svinská Švábko, té by se měl useknout grind, to znamená useknout hlavu. Ty jsi vinná za válku. A tak. A když moje děti přišly ze školy, tak řekl ten nejstarší z nich, který nyní zemřel. Mami, dnes jsme probírali dějiny. Kdyby pohledy mohly zabíjet, byl bych teď mrtvý. Kým se teď cítíte víc? Člověkem z Malé Úpy, z Krkonoš nebo Švýcarska? Tak to musím vyjádřit takto. V průběhu dne o tom moc přemýšlíte. Když jsem tady, cítím se úplně jako z Krkonoš. Ale když se vrátím do Švýcarska, pak
Ne, nikdy jsem se necítila jako Švýcarka. Můj otec vždycky říkal, děti, z krávy nemůžete udělat slona. Zůstaňte tím, čím jste. Vždyť mám dvojí státní občanství, ale necítím se jako Švýcarka. Nýbrž mnohem víc domovštější, protože jsem teď tady v obci pohřbila 2 lidi. Máme tamhle rodinný hrob, což je už hodně, proto také nechci pryč.